ale měl jsem u sebe fet. A jak jsem slavnej, tak jsem si prostě nechtěl jako vystřelit pod tou lampou, tak jsem šel jako do tmy. Neviděl jsem si, kolik si rozdělávám. A dal jsem to tam prostě, pustil jsem to tam, trefil jsem se, válel jsem se 20 minut po zemi, nádherný stav, prostě si to pamatuju, vole, víš co. Strkal jsem si prostě do zadku, byl mi fajn, ty vole, víš co. Jako jak jsem byl v té tmě, tak jsem najednou jsem měl stíhu, že jsem si lehnul do mraveniště. Takže jak jsem si myslel, že jsem v tom mraveništi, tak jsem vyskočil a normálně jsem běžel po tu lampu a všude jsem ty mravence viděl. Teď mi to začalo štípat, takže jsem se stříhnul do naha a vyběhl jsem nahatej ven, jako z toho lesa. Nechal jsem tam doklady, všechno a běžím ti prostě, ale nic mi nebylo, jako běžel jsem bomby, prostě úplně bosej, víš. Jak daleko? Skoro na Opato. Takže pojíš nějakou takhle hezky. Začal zvonit na ty lidi, jestli mi jako někdo, víš co, zval jsem o pomoc, ne, víš co. A oni prostě mi neodevřeli, ty lidi třeba rozsvítili a nic a teď to skončilo, tak ta psychóza. A já teď nahatej prostě úplně, a už jsem nechtěl do toho lesa to tam hledat, říct, aby tam někde ve 4 prostě ještě nebo v 5, až tam prostě začnou chodit děti, vole, venčit čivavej, tak jsem nechtěl prostě to. Pro více zábavných videí dejte like, subscribe a follow.